Takže čaute lidi, dneska jsme u dalšího videa a máme tady zase dalšího hosta. Ale není tady s náma tentokrát Aleš, ale to nevadí, takže... Čau. No a budeme vám dneska natáčet různý POV záběry a různý traily. Takže uvidíme, jak to bude vypadat a no, tak doufajme, tak zatím čus. Takže teď si dáme takovej trailík jménem Drobeček a já pojedu druhý a přede mnou pojede náš nový host, takže Olík. Jedem, pojďte, dávejte kluci. Jump je takový, právě tam se prorazil. No, nikdy si jsem neprorazil, bude to zajímavý ještě. Takže tady hodíme drift a jdem. Olík mi teda nějak ujel a na zároveň se nelepí milo. Jump. A teď tady placák, manuálku. Říkáme tady Rock Garden. A jump. Tady mám takový silčíce. A rovnou hlavice na pamce. A jdem. A dolíčem. No, bude to zajímavý. A dívej si, jsem neprorazil. No takže už jsme znova nahoře nad pumptrackem a dáme si trail jménem Provaz, který jsme stavili teď nedávno, je to nejnovější trail. Jo, dávejte kusí. Tak jo, takže dávejte. Takže teď pojedeme ten trail jménem Provaz, takže dávejte a bez teďkom do prkínka, bez kreše. No, takže jedem teda na ten trail, je nejnovější a tady se vždycky málem rozsekám, teďkom jsem skoro vyletěl, no, takže momentálně Miloš už mi ujel zase, jedu, Olík se mi lepí na prdel, jump a jedem. Tady máme klopenku na oči, tím dávám nohu a jedem. A teď tady na nejdalší jump, který moc nemám rád, ale jedu. A rovnou do sezu. Skočil jsem si, točíme se. Takže Olík prejdal předáčka. Tak co kluži, jaký to bylo? No, Honzíček nám tady dal drift na zakončení. Takže tak a teď nasazujeme řetěz prdem mechaník. Koukejte na to, takže zase mu to spadlo, to je mechanik, teda nasaď nám to. No už to má nasazený, koukejte. Cygnus kvality. Cygnus kvality, tak jo. Tak říkej. Takže po tom skoku jsem takhle dopadl a takhle jsem jel a málem jsem to nevybral a nabral do stromu. Bacha na to, bude. Bacha na to, lidi. A nebouráte do stromu, to bolí to. No, protože ten už to dál a koukejte na jeho ručku. Fakt tupej. Koukejte zblízka, krev. Je to fakt hustý, lidi. No takže už jsme po třetí nahoře a tentokrát s náma najde Honzík, protože Honzík nás tamhle vzadu, tak on se za náma pak připojí, on nás teď bude točit. No, takže tak já teda pojedu první, můžu? Jo. Tak jo. Tak kluci, tak teď se netrefal na saračku, nejde nic. No, tak kluci, tak dávejte. A když jdem na skok, jdem trail jménem Bomboklad a jedem na sjezd. Strom! Jo. Jsem ho málem trefil, ty. No, jedem. Rock Garden, sjezdíček a teď na
jump, pohle jump. No, teď tady nese jezdík a rovnou na pump track. Tak to kluci, pocity. Jo, a co ty, Olíčku? Olík je blesk, vzhledem ho potla. A protože on vykrašoval na tom prvním a teď čekáme na Dubáka a Honzíka. Jo. No, tak Honzíček tady bude až za nějakou dobu. Takže, tak asi, ale už je dá. Koukejte na ně. No nic chlapí, Dubák kreš jak svině, ale bohužel to nemám natočený. Hovno, fakt? Jo, Postal? jo, dobré. A je tu crash. Fakt? Jo, Co jsi řekl? to řekl on a já říkám, ale já to nemám natočený. No, Dubák nám tamhle jede, prej se vykrašoval, tak nám k tomu snad něco poví. To možná dá druhý? Nedá? Tak co Dubáku, co se ti přehodilo? No jo, teď to jsou ty třepaly. No prostě zamykačka z přepalu, dávejte si na ně prostě bacha. Takže kluci si tady jdou dát teďka menší vláček na dvojáčku a jeden Pája už to tam rozpálil. No jo, Milan třepal, Olík jo, dopadl hezky, no jo, Dubák taky. Takže čus. Takže teď jedeme na další trail, na Tvrdák. Takže tak a Honzík vám tady chce něco říct teď. No bohužel dneska nemám své výčikolo, ale zvládnutí na tomhle zelením peklo stroji a ještě se až to poletí na dolů. No, takže dáme vám další záběry, až budeme na trailu, takže zatím čau. Takže čau lidi, už nám začíná pršet, počasí nám netře, takže to bude na trailu samozřejmě bomba. A teď vám Miloš možná ukáže výlíčko, jestli se mu bude chtít. Koukejte na něj, na chlapáka. No jo, moc mu to nejde. Takže se uvidíme na trailu. No, takže teď jsme na trailu a pořadí bude takový, že Oliver jede první, Miloš druhý a já třetí. Tady kluci za mnou, nevím, jak se dohodnou. Chceš nám k tomu něco říct, Fardo, ještě? Těším se a doufám, že budete nadšení. A doufám, že nám dáte všichni pořádně odběry. Chceme překonat aspoň 50 odběrů, takže dávejte odběry. Takže teď jedem na trail. Takže jedem. Dávejte kluci. My jsme odjeli kluci, já jsem fakt pomalej. Takže si to odpálíme. Krásně. A jdem si odpál. Tady ještě uvidíte Miloška. Trošku mi to sjelo. A doufám, že to aspoň něco, že vidíte. A jdeme. Dobrý? Takže tady byl crash, Olík trefil stromeček. No, tak pokračujte a dávejte ho šancí. Teď jsem ho málem trefil taky. Tady takovej blbý stromečky u sebe, že se mi netrefil, takže jedem. A teď nejrychlejší pasáž. Takže potom, co jsem vykrašoval a Olík taky trefil strom, no trošku ho bolí ručička, když se můžete podívat, trošku krve, no aspoň nemá to furt na to, co jsme dneska viděli v dějepise, nejde nic. No a teď pojedeme takový kopeček dolů a já pojedu poslední, ať máme natočený všechny hošánky. Tak jeďte kucí. Trošku mě bolí kolínko a Olík teď řve bolestí, že ho bolí prstík. No nic, prostě já jsem crashnul prašanem a Olík zase trefil stromeček. Teď si tady dáme 30 second craft jump. Necháme jen rozjezd klukům. Olík už tamhle jumpuje. Kluci už tady jumpujou.
A se rozduku pořádně a to odpálíme. Hop! To byl dopad. A teď tady budeme driftovat. Nous manuálek do menší. Rozhlídneme se na auta. A jedeme na pump track. Tak co, kluci? Takže kluci říkají, že to bylo super a uvidíme se na pump tracku anebo různě na trailech. Zatím čus. Kluci si teďka jdou dát na závěr videa vláček v pump tracku a můžou jet. Tohle je závěr tohohle videa a doufám, že se vám to líbilo. A zhruba tak za 12 dní vám vyjde určitě video ze závodu, který já zatím nebudu zmiňovat. A jedu ho já a kluci mě budou občas natáčet a já vám dám i POV záběr. Takže čus. Napadne to vytáhnout ještě co nejvíc do vzduchu, že jo, takže...